Ahoj, vítejte u dnešního videa. A dneska se spolu nalíčíme se značkou Rimmel. Proč, si říkáte? Protože minule se vám líbilo video od Debora Milano, respektive vše o Debora Milano, kde jsem zahrnula i historii a právě to stejný bych dneska chtěla udělat s Rimmelem. Jednak vám ukázat produkty značky Rimmel, které já mám ráda, protože je to velmi známá značka s dlouholetou tradicí, za chvilku vám všecko povím. No a hlavně, já totiž jsem dělala kampaň na tuhletu řasenku teďko v září na TikTok a na Instagramu a říkala jsem si, že při té příležitosti prostě mě jako skočil na mysl Rimmel, tak jsem si říkala, jakou značku další udělat, udělám třeba Rimmel. Příště můžeme udělat, co já vím, třeba Maybelline, L'Oréal Paris, Bourjois. Řekněte si, co byste chtěli slyšet, jakou historii byste chtěli rozebrat a který značky vás třeba zajímají. Tak jo, pohodlně se usaďte a jdeme na to. Já bych dneska chtěla udělat takovej opravdu podzimní look. Vidíte, že už mám na sobě i zelený svetřík, takže i do těchto podzimních barev bych to chtěla ladit. A začnu tímto lehkým make-upem. Je to make-up Kind and Free. Tohleto je taková jako jejich v podstatě veganská přírodní řada. Tyhle ty produkty mají minimálně 70% přírodních složek. Já mám odstín 10 Rose Ivory u tohoto make-upu. A je to řada, kterou jsme si spolu testovali poprvé už někdy v loni na podzim. Ovšem je to řada, kterou teďko tak jako hodně si myslím propagujou i na sociálních sítích, nebo aspoň já ji docela vidím. A musím říct, že ten make-up a korektor rozhodně nejsou špatný. Já jsem zkoušela i tu řasenku a nějaký ty laky, to mě tak nenadchlo, ale make-up, korektor, pudr docela jsou fajn. Tato houbička je ze Zary. Takto vypadá ten make-up a vypadá moc hezky. Já tady mám jeden stroupek, druhý stroupek, prostě z té dlouhé cesty autem z toho Milána, tak vždycky ta klimatizace a tyhle ty věci mi trošičku jako rozhodí pleť. Kind and Free korektor, tohle to je 0,10, je to odstín Ivory a já potřebuju pořádně projasnit to okolí pod očima a začnu rovnou vyprávět i o tom, co jsem zjistila o značce Rimmel. Já teda nevím, jestli jste to věděli, ale Rimmel je jedničkou na britském trhu. Je to tedy značka britská, konkrétně londýnská, která byla založena v roce 1834 už. To znamená, bezmála existuje 190 let. To je něco neuvěřitelného. A byla založena Eugénem Rimmelem, což teda byl syn parfuméra a právě se věnoval jednak vývoji těch voných kompozic, dokonce byl velmi oblíbený i na královském dvoře. No ale kromě toho, on právě vyráběl i pomády, ústní vody a to byly první produkty, který na trh House of Rimmel, jak se tenkrát říkali, uvedl. Čili Rimmel je přímo tedy jméno toho zakladatele této značky. Já mám zapracováno a vidíte, že ta pleťovka vypadá velmi dobře. Hezky to hydratuje, to totiž vyloženě Moisturizing Skin Tint Foundation. Je tedy veganský a je vhodný i pro citlivou pleť. Právě tahle ta řada nemá žádný produkty v sobě, které se týkají vazelíny, parfémů, parabenů tuším a všech tady těch látek. Je to zase takový jako hodně prostě šetrný v uvozovkách pro tu pleť. Já jdu na pudr a tohle je Kind and Free řada 0,10 odstín Fair. Beru si D56 a ten obličej takhle přepudruju. Tento Eugène Rimmel, kromě toho, že byl velmi oblíbený i u královny, tak už ve 24 letech byl velmi známým a úspěšným parfumérem, a to celosvětově. A právě House of Rimmel začalo být impérium, který bylo známý například i v New Yorku. Ale možná největší objev, pro který tedy Rimmel známe, nebo si ho veřejnost pamatuje, tak to je takzvaná non-toxic maskara. K tomuto objevu došlo v roce 1860 při kolonizování Alžíru Francií. A právě tam byl objeven prášek, který Eugène Rimmel smíchal s vazelínou a vytvořil takovou speciální hmotu na řasy. Samozřejmě v tom roce 1860 se tomu ještě jako těžko dá říkat řasenka, ale v podstatě to byl takový jako předchůdce té maskary, kterou potom trošku modifikovali a předělali na začátku 20. století do té podoby s tím kartáčkem v té plechové krabičce. Co je ale taky zajímavé,
že do dnešní doby ve spoustě zemí se maskaře říká právě rimmel, protože rimmel ve francouzštině je synonymum pro maskaru, pro řasenku. Takže stejně jako třeba u nás se říká make-upu dermakol, nebo ty starší generace to tak říkají, tak právě ve Francii je rimmel řasenka. Na obočí si vezmu tento gel Wonderful Brow. Já mám odstín 03 Dark. Tohle má docela takový malinkatý šikovný kartáček, ale ty štětiny jsou celkem daleko od sebe, takže to nanáší hodně hmoty, jinak by to bylo strašně fajn. Víte, co je ale zajímavý, že právě ten Eugène Rimmel, to už jste asi pochopili i z toho jména, je totiž původem Francouz samozřejmě. Nějak se nám tam zatahuje, já doufám, že mě vidíte dobře. A já jdu na bronzer. Tohle je taková jejich klasika, je to Natural Bronzer a odstín 001 Sunlight. Samozřejmě já si vezmu D55 a obličej takhle pěkně vybronzuju. Značka Rimmel jako taková je teďko samozřejmě vlastněna koncernem Coty, pod který spadají další značky dekorativní kosmetiky, jako je třeba Bourjois, Miss Sporty, Max Factor, anebo i Kylie Cosmetics, kterou teda Coty koupila. Já jdu na tvářenku a tohle je Maxi Blush odstín 006 Exposed. Je to nádherná studená růžová. Já se na to vezmu D54 a dám takhle trošičku na jablíčka. Vidíte, že tento make-up je takovej hodně lesklej, hodně takovej hydratační. Já třeba od Rimmelu zbožňuju tento Lasting Finish právě i s Multitasker korektorem. Tohle jsou produkty, které jsou takový jako hutnější, není to tak tenoučký jako ta Kind and Free řada, ale jsou velmi dobrý. No tak teď tady mluvím a vypadá ta tvářenka strašně. Takže rozťupat ještě určitě houbičkou. Právě do roku 1949 byla značka Rimmel vlastněná rodinou Rimmelů. Až potom v roce 1949 byla prodána London Company a v roce 1996 byla prodána do koncernu Coty. Já jdu na oči a chtěla bych udělat to líčení víceméně takový jako neutrální, jenom to víčko zapudrovat a udělat výraznou zelenou linku v barvě tady toho svetru, takovou olivovou opravdu, no prostě udělat podzimní look. Jinak samozřejmě hlavním motem značky Rimmel je Get the London Look. Já si myslím, že oko mám vystínovaný, já jsem to opravdu udělala jenom tím bronzerem. Možná, že by vás mohlo zajímat, jaký jsou nejznámější tváře značky Rimmel, která podle mýho názoru byla taky hodně populární v 90. letech. A já si to samozřejmě velmi dobře pamatuju, kdy tváří toho Rimmelu byla právě Kate Moss. Další významný modelky, který jste mohli vidět v kampaních Rimmel, je třeba Georgia May Jagger, Rita Ora a nebo Cara Delevingne. Scandalize tuška. Tuhletu tušku já jsem si koupila teďko v Miláně, protože mě se strašně líbila ta barva. A je to odstín 006 Green. A já teď udělám kolem prakticky celého oka touhle tuškou linku. Ona je taková hodně krémová a potom se zasetuje, zaschne a drží. Teď když to mám takhle, tak si beru malej štěteček a zkusím tu linku takhle rozmazat a vytáhnout. Napište mi, jaký jsou vaše nejoblíbenější produkty od značky Rimmel a jestli je to stojan, který v drogerce obcházíte a nebo se u něj zastavujete, protože oni jako nemají špatný produkty, ale já mám takový pocit, že jak to přešlo pod polský vedení, ta středoevropská centrála, takže je to tady nějaký špatný, nejdou sem tak novinky a ty stojany jsou hodně poloprázdné. Myslím si, že to je poměrně dostupná drogerková značka, která nemá špatnou kvalitu vůbec. Já tady takhle právě blendím, protože právě pro ty podzimní looky já mám ráda klidně výraznější oči nebo výraznější rtěnku. Pojďme na řasenku. A já mám několik oblíbených řasenek od Rimmel. Jednak, jak jsem říkala, je to Thrill Seeker. Oni už mají teďko dvě verze. Teď je tahle ta nová, která se jmenuje Pitch Black. Potom další oblíbená řasenka je Wonder Extensions, to je tady tahleta fialovo-zelená. Ta dělá úplně extrémně výrazný efekt. No a potom, co zbožňuji už x let, tak to je Wonder Luxe Volume, tahleta. A co je právě dobrý, oni mají i verze Brown Black, tady u těch řasenek, a to já mám velmi ráda. Zkusíme na každý oko některou, abyste viděli ten rozdíl. Víte co, já jdu na pravý oko tím Thrill Seekerem. Já bych řekla, že
je taková lehce suší, vůbec neslepuje, ale dělá výrazný objem. A za mě z high-endu je to dub better than sex. I tím kartáčkem, i tou konzistencí. Určitě tohleto je řasenka, která vám může rychlejc vyschnout, ale zase díky tomu dělá ten efekt, který má. Není to taková ta slepovačka, jo? Takže tam je potřeba si opravdu rozmyslet, jestli chci řasenku, která hodně obalí, ale slepuje, anebo jestli chci takovouhle, která hned dělá super efekt, ale zase samozřejmě může rychlejc vyschnout, protože ta hmota je suší. Je to otázka preference, kterou hmotu máte radši, co vám vyhovuje. No a teď já vezmu, tu už jsme neměli dlouho, tak já vezmu tuhletu Wonderlux Volume. Ta má tady takovýhle zahnutý, jak vidíte, kartáček a má ho gumovej, nebo teda plastovej. A to je řasenka, kterou opravdu ode mě znáte už roky, oni mají docela dlouho. Já si myslím, že Rimmel dělá velmi dobrý řasenky. Tak koukejte, takhle máme jednu vrstvu Thrill Seeker a jednu vrstvu Wonderlux Volume. Vidíte, že Wonderlux Volume určitě více slepuje, ale o trošičku více prodlužuje. Thrill Seeker mě neslepuje vůbec a dělá takový ty krásný, jakoby sametový řasy. Říkám, já tuto řasenku miluju. Jo, i ten Thrill Seeker, ale každá má prostě trošičku jiný efekt. Já dám druhou vrstvu. Pojďme se podívat na výsledek. Tady máme Thrill Seeker a tady máme Wonderlux Volume. Já musím říct, že tuto řasenku mám fakt velmi, velmi ráda a za mě to je Dupe Better Than Sex od Too Faced. Mě strašně moc rostou řasy křížem přes sebe, takže já prostě jako je nemám oddělený jako nikdy, když to tak řeknu sama a o sobě ani jo. Ale ta řasenka je vůbec jako neposlepuje a naopak, vidíte to spodní víčko, to je taky úplně jako nemožný pro mě ty řasy oddělit, jo. No a jdeme už jenom na rty a já musím říct jednu věc, Rimmel má taky fantastický produkty na rty. Jedna, která já úplně miluju, Oh My Gloss Plump, a to je odstín 210, 1999 se jmenuje. Nádherný, takový jako, já bych řekla, skořicově voní a opravdu zvětšuje rty. A potom mám ráda ty tortinky a ty se jmenují Lasting Finish Extreme Lipstick. A to jsou teda tyhle ty černý, ty určitě taky jste viděli v drogéry. A mají teda takovej aplikátor ve tvaru té kapky. Je to stejný obal podle mě, jako mají rtěnky Bourjois, protože samozřejmě Coty je majitelem jak Rimmel, tak Bourjois, takže obal je stejný a musím říct, že i ta konzistence těch rtěnek mi připadá hodně podobná. Já začnu touhletou rtěnkou, to je 700 Extremely Bare. Ty rtěnky jsou taky gelový a pak zaschnou a zasetujou se. Takže takto vypadá můj dnešní look. Podzimní je takový opravdu jako do teplejších barev, k tomu ta olivová zelená a moc se mi to líbí. Jenom sjednocená pleťovka, vyčesaný obočí a myslím si, že tohle přesně jsou barvy, které na podzim milujeme úplně všichni. Takže já jsem maximálně spokojená a jdem si na závěr říct shrnutí něco o Rimmelu a o tom, který produkty bych já osobně vám doporučila. Co se týká pleťové kosmetiky, tak tam si myslím, že je Rimmel velmi šikovný a chtěla bych vám ukázat dvě řady, které já mám od nich nejradši. A jednak je to tady tahleta Kind and Free, která je velmi dobrá spíše na takový lehký sjednocení a hydrataci, ale myslím si, že na běžný denní nošení je to něco, co všichni používáme. Další řada, která je velmi dobrá a kterou inovovali v loni, tak to je Lasting Finish 25 Hour a to jak make-up s kyselinou hyaluronovou, tak tento pudr, nebo respektive pudrový make-up. No a právě tahle ta řada má spoustu odstínů, i velmi světlý růžový podtóny, žlutý podtóny, neutrální podtóny, velký výběr, hydratuje, velmi dobře kryje, dlouho drží, tento make-up je fakt skvělý. Stejně tak, když ještě použijete tenhle pudr, tak to je normální Photoshop. Vypadá to opravdu krásně. Tuhletu řadu bych já osobně doplnila jejich multitasker
korektorem, který je taky velmi známý a velmi oblíbený. Mají několik odstínů a jsou ale hodně světlý ty první tři, protože tohle to je 0,40 Ivory. A musím říct, že tento je na mě teďko dobře, takže opravdu ty odstíny jsou extrémně, extrémně světlý. Nicméně tohle je hodně krycí korektor, který má takový ten velký, velký aplikátor a opravdu dobře kryje, neleze do vrásek. Není tady samozřejmě tak lehoučka jako ta Kind and Free řada, ale je velmi, velmi dobrý. Potom jsem ještě vždycky měla ráda make-up Match Perfection, který tady teďko nemám, ale který si určitě v té inovované verzi taky pořídím, protože oni v tom mají i korektor a ten je taky takový jako lehčí na všední denní použití. Takže tam si myslím, že Rimmel docela kraluje. Další odvětví, ve kterém je velmi dobrý, tak to jsou tušky na oči. Mají tyhle ty Scandalize tušky na oči, gelový nebo klasicky ořezávací, ale já mám raději tyhle ty gelový právě a ty jsou fantastický. Jak teda ty barevný, tak tyhle ty tělový na vnitřní vodní linku jsou velmi, velmi dobrý. Na to se určitě podívejte. No a potom samozřejmě řasenky. Jak už jsem říkala, tak právě Trail Seeker je teď moje hodně oblíbená řasenka, která opravdu dělá krásný objem, dobře drží, vypadá super. Obě dvě ty verze, jak tahle ta Ultra Black, tak ta klasická, jsou dobrý. Potom Wonder Extensions, výborná řasenka, která sice slepuje, má takovou hodně obalující hmotu, ale dělá výrazný efekt a když zaschne, tak ty řasy drží i natočený, prodloužený opravdu hodně. To stejný tahle ta Wonderlux Volume. Já tyhle ty řasenky i docela ráda spolu kombinuju, protože mají hodně podobnou tu hmotu a dělají podobný efekt. Není to pro každýho určitě. Řasenky jsou velmi individuální, stejně jako make-upy, takže není to pro každýho, ale mě osobně tyhle ty řasenky velmi vyhovují. Docela fajn mají i věci na obočí, ať už je to takový ten klasický pudr a vosk na obočí, to býval hit někdy před 10 lety, pořád je dobrý, a nebo právě tyhle ty Wonderful Gelíky. Vidíte taky, že to na tom obočí vypadá hezky, nemusela jsem s tím nic dělat, jenom jsem to v jednom kroku dobarvila, vyčesala, drží to krásně, takže za mě tohle taky dobrý. No a potom, v čem jsou skvělí, tak jsou taky produkty Narty. Takže tyhle ty Lasting Finish rtěnky velmi, velmi dobrý. Samozřejmě lesky Narty taky dobrý. No a potom mají výborný i teda laky na nehty. Takže tady to máte, značka Rimmel v kostce. Vyplatí se na ní podívat určitě. Vždycky to byla cenově dostupná značka z Rogerky. Basic obaly, to si zase jako nebudeme nic nalhávat. Já jsem ji vždycky brala jako takovou značku spíše pro mladší cílovku, ne úplně pro dospělou ženskou, ačkoliv ty produkty jsou kvalitní a já jako 40+ dospělá žena určitě je můžu používat a sedějí mi, ale prostě ten design je takovej jako nic extrovního to není, ale produkty jsou fajn. Jo? Když se kouknete třeba i na tenhle bronzer nebo jejich úplně jako tradiční matte powder, který je ve stejném balení, tak tohle je úplně jako nejlacenější plastáček, který vlastně existuje, takže fakt z tohohle pohledu to není nic moc. To je pro dnešek úplně všechno. Já doufám, že mi dáte vědět, jak se vám líbí jedna, které je tohleto líčení, co na to říkáte, protože já jsem jako celkem nadšená, hlavně teda z té zelené tušky, ta si myslím, že vypadá opravdu dobře a že tohle je look, který na podzim vypadá úplně bombasticky. Navíc tuškový linky, teďko takový ty kočičí, se zase hodně nosí. Tohleto líčení teďko je trendy a samozřejmě i teplý odstíny na rtech vypadají na podzim dobře. Já vám jako vždycky moc děkuju za pozornost, budu ráda za všechny lajky, odběry, ohlasy, napište mi, co na Rimmel říkáte vy, jestli máte od Rimmelu nějakou novinku, která vás zaujala, a já se na vás budu jako vždycky moc těšit příště. Ahoj!